Takže dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z GTA 5 z modu a dneska tu máme po delší době zase nějaký to další vykrádání banky, jenom je tady problém a to je ten, že nový módy na vykrádání banky bohužel nejsou a aby to pro vás stále bylo zajímavý, tak jsem vymyslel, že bychom dneska tu banku mohli vykrást s tímhletím autem, který vidíte za mnou, i když nevím, jestli to úplně chci nazývat autem, protože to technicky vzato auto není, je to spíš vozidlo, mrkejte se na to. Auto by podle mě mělo mít kola, což teda bohužel tady ten prostředek nemá. A tady ten prostředek konkrétně by mělo být auto budoucnosti. Takhle by nějak zhruba měly auta vypadat v budoucnosti. Podle mě je to spíš takový, řekněme, kruh než úplně auto. Ale má to přátelé volant, má to sedačku a má to zadní brzdový světla. Takže to teoreticky jako za auto považovat můžeme. Spíš asi budeme říkat vozidlo. Má to několik světel vepředu a asi si říkáte, že tolik světel mají maximálně letadla, což byste nebyli daleko od pravdy, protože tady to vozidlo spíš než že by jezdil po silnici, tak dokáže lítat. Ano, správně přátelé, můžeme s tímhletím vozidlem lítat a to bez přidání nějakých dalších modů, ale co nás teda samozřejmě dneska čeká? Dneska nás čeká vykradení jedný z tady z těch 6 bank v GTAčku, který jsem v minulosti už vykrádal několikrát, takže bych teda asi vybral jednu tady z těch 6, asi náhodně třeba tuhle, asi tu nejdál, protože chci vyzkoušet, jak tady to vozidlo lítá. Takže tady to vozidlo, aby letělo, tak stačí zmáčknout pouze klávesu X, tím pádem mrkejte se na to, my se takhle vzneseme a 3, 2, 1, jdeme na to. Můžeme takhle krásně vzlítnout, ok, moc dobře se to neovládá. Ok, přátelé, sami jste si teď ověřili, že to není tak úplně jednoduchý na ovládání, nicméně ve vzduchu jsme, což je důležitý. Mě teda docela zajímá, jak vypadá first person a vypadá to no docela pěkně, ok. Máte tady město na dlani, můžete se koukat kolem sebe, prakticky je to výhled jako z letadla, ale možná i dokonce lepší, protože máte větší okno než v klasickém letadle. Je to i docela rychlý, ačkoliv se to nezdá. Lítá to 117-120 km za hodinu a pokud chcete se dostat na zem, tak stačí zmáčknout klávesu X, tím pádem my opět jakoby se přepneme do módu na ježdění. No a teď nám teda nezbývá nic jiného, než vykrást tady tu banku. Tady ten motor, jak jsem říkal, jsem točil už hodněkrát, ale je tu novinka, je tady update a mrkejte se na to. Tady ten mod je celý v češtině, tím pádem pokud máte problém s angličtinou, a tak už teď budete vědět, co všechno v tomto módu máte dělat. Takže zmáčkni E pro zahájení loupeže. Přátelé, mačkáme E, načítání hejstu a je to teda Heist Freeze Bank, je to konkrétně druhá banka z těch 6 a ty teda musíme střelit do kamer, dobrá? Tak přátelé, jelikož máme takhle tady z toho hubený auto, tak bych zkusil se asi dostat do té banky, schválně to půjde. Hele, otevřeli nám, nekecej, mrkejte se na to, výborně. Takhle jdeme na to, jinak už jsme tady dostali, koukám, že 3 hvězdy, což si myslím, že by neměl být takový problém potom ztratit, protože jak říkám, máme tedy lítající auto, nebo asi spíš vozidlo. Já se pokusím dostat možná sem, hele, možná půjde mi to, ne přátelé, nepůjde mi to, ok, sem už se nevejdu. Tak dozadu mi bohužel se dostat nepůjde, takže já spíš asi udělám to, že tady ten východ zablokuju nějak zhruba takhle, paráda. Tak Franklin, hele, vystupuj, tak všichni zůstaňte na zemi, nedělejte hlouposti, pohoda v klidu, tak spolupracujeme výborně. Tak poslední kamera by měla být nade mnou, tak ji zkusíme taky odstavit a to se nám povedlo, paráda. Tak já si teda beru brokovnici, protože teď musím zastrašit bankéře. Tak ale, kde pak mám nějakýho bankéře? Vypadá to, že tady je jeden, ale tady jsem v tom lesaku. Tak pojď, frajere, pojď, ale tebe si vezmu. Tak pokračuj, děláš to dobře. Jinak mě hrozně potěšilo, že tady ten mod dali do češtiny, protože je to jeden z mých nejoblíbenějších módů, takže jedině dobře. No a teď teda musíme počkat, než Boris teda naťuká nějaký kód a otevře nám safe. Tak jde mu to velmi dobře, frajere, neboj se, neboj se. Tak otevři mi v klidu, nedělej hlouposti, tak ještě jeden kódíček, hoď ho tam, výborně. A teď teda koukám, že krademe zlato, ok, dobrý. Tak zmáčkni E, aby si sebral zlato, fajn. Tak pojďme na to, jinak je vidět, že tady ten mod asi Češi neupravovali, protože za prvý tam není diakritika, za druhý jsou tam nějaký chybičky, není to úplně jako spisovně správně, ale buďme rádi, že aspoň nějaká ta čeština tam je. Jinak teda z prvního vozejku jsme získali 1 300 000 dolarů v tomhletom zlatě a teď teda nás čekají další cihly a na tomhle vozejku předpokládám, že by mělo být trošku víc, tak uvidíme a máme tam 2 422 000 dolarů. Ale to není vůbec špatný, 2,5 míče bereme, bereme si teda zbraně, protože nevím, kde všude budou policisté. Tak přátelé, jedeme pryč, ale setřes policii. Ok, poldové nám už dorazili, výborně.
To se nám hodí krásně do krámu. Máme teda 3 hvězdy a pokud nás teda policisté už nebudou bavit, tak zmáčkneme klávesu X a takhle nádherně jim zlítneme. Mrkejte se pod nás, můžeme normálně ve vzduchu zastavit a jenom je sledovat, co budou dělat. Podívejte se, ty hlídky dole vůbec netuší, jak na nás. Jinak koukám, že se na nás připojila helikoptera, výborně. Aspoň to začne být o trošku zajímavější. Jinak tady ty pohledy mi hrozně připomínají, jak pohledy z nějakého futuristického filmu, klasického sci-fi, ale je to realita, nebo no, realita, je to GTAčko, přátelé, jsme pořád ve hře. Jinak co všechno můžeme dělat, můžeme samozřejmě podlítávat mosty a tak podobně, můžeme to s vámi vyzkoušet, jestli nám to vyjde, jak moc jsme dobrý, protože tady ten mod se úplně jednoduše neovládá, ale vypadá to, že nám to jde paráda. Teď mě napadlo, jestli zkusím vyletět na Maze Bank, uvidíme. Nejsem si jistý, jak moc vysoko můžu vzletět, nicméně vypadá to, že zatím nám to funguje a policisty ztrácíme, moment. Takhle jednoduchý to nechci, tak počkej, já si vystřelím. Já zkusím na sebe nějak upoutat pozornost, protože takhle jednoduchý fakt jsem nečekal, že to bude. Mrkejte se na tu mapu, ani helikoptera po mně nejde, ta se ztratila někde nad tou bankou. Takže aj to je škoda, asi budu si muset potom dát všech 5 hvězd hledavosti. Jinak Maze Bank máme hned u nás, bohužel musíme takhle kroužit, abychom letěli rovnoměrně nahoru, protože jinak samozřejmě ztratíme výšku. Tak zaměříme a opla, nazdar hoši, mějte se krásně. Jo, proti mě asi řekl bych, že šanci úplně nemáte. Nicméně tamhle vidím vzducholoď, přátelé, pojďme zkusit zničit vzducholoď, máme nějaký sticky bomby, vypadá to, že máme 25 kusů, dobrá, takhle já tím zkusím takhle přiletět, nenápadně, tak zastavíme nad ní, hodíme po ní sticky bombu, těsně vedle, nevadí, zkusíme to ještě jednou a jsme tam výborně přichycená, 3, 2, 1, BOOM a já hrozně miluju ten pohled na to, když vzducholoď v GTAčku boukne, to je paráda, nicméně teda pojďme zkusit další věci. Helikoptera je nad náma, ale přátelé, co kdybychom zkusili sundat helikoptéru, půjde to, moment. Toto kdyby se nám povedlo, to by bylo super, ale borci zastavili, no tyjo, já se k ním ale upřímně jako nedostanu tak rychle nahoru, jak oni jsou, jo, to je blbý, že vy vlastně musíte postupně stoupat, jinak vám to nepůjde, ale já bych možná mohl zkusit zastavit. A kde oni jsou? Jsou, jo, tamhle jsou, hele, tamhle jsou. Tak co, teď a mrkejte se, paráda, jak tam hořej ty svaťáci, bomba. Pode mnou se opět schromáždilo několik policistů, je mi líto, já mezi jinám. No tak jo, tak přátelé, myslím, že teda jsme objevili další velmi silný vozidlo v GTAčku. Můžeme samozřejmě, pokud byste chtěli, jezdit pouze po silnici, tak já to schválně zkusím, můžeme na nějaký stantík, uvidíme, no radši ne. Wow, nevím, jestli mi to bouchne, dobrý, nebouchlo to. Už jsem se lekl, že mi to bouchne, OK, tak přátelé, pokračujeme chvilinku po silnici. Samozřejmě, kdyby vás to nebavilo, tak kdykoliv můžete zmáčknout X-ko a během vteřinky jste nahoře, takhle obletíme policisty a pokud zase chcete na zem, tak opět zmáčknete X-ko a jste zase na zemi. Ale koukám, že teď tady na zemi to nebude úplně jednoduchý, ty bláho, oni si ze mě tady dělají normální fotbalový míč, tady ty policisté. Tak až mě to přestane bavit, tak jim normálně vzletíme. Tak nadejdeme tady z ty spike strips. Myslím, že policisté, no jo, ale ten motorkář už najel na ten koberec bodci a má smůlu. Další auta si myslím, že mají podobný problémy, jasný. Vůbec jim to nejde řídit. Hoši, neblbněte, no tak. Hodíme po nich sticky bombu, hopla. No, nazdar svaťáci, čau. Tady je opět teda policejní stanice. Tak zničíme i tady z tu policejní stanici. Žádní policisté, což je škoda, ale proč ne? Tak jo, hoši, teda pokračujeme dále. Nevím, jaký další hlouposti tady s nima můžu dělat. Asi mě podle mě nic víc nenapadá, než třeba podlítávat mosty. Můžeme schválně zkusit tady ten mostík podletět, OK. Tak zkusíme to, vyjde nám to, nedotknout se země. No nádherná práce, jsem na sebe pyšnej, na to, že teda jako ve stantech nejsem úplně dobrý. Tak si myslím, že nám to zatím prochází docela dobře, ale pokud byste chtěli ještě alespoň jedno video s tímhletím autem, tak mi samozřejmě napište nápady do komentáře a můžeme příště nějaký stantíky vyzkoušet. Každopádně teda teď já už na dobro ty policisty ztratím, možná bych mohl zkusit se dostat někam třeba do podzemní garáže, uvidíme. Uvidíme, jestli nějaký tady najdeme, vypadá to, že přede mnou je staveniště, ale co kdyby se proletěli staveništěm, uvidíme, jestli nám to vyjde, já se zkusím nasměrovat, tak co, vyjde nám to, no jasně, úplná pohoda, to mě baví, přátelé, tohle to mě neskutečně baví, ani bych nevěřil, že mě takovýhle mod dokáže takhle hrozně zabavit, já se zkusím dostat tady do garáží, tak X-ko zmáčkneme, no a tady si myslím,
že už ani vrtulník na mě nemůže, takže počkáme teda, než mě ztratěj. Tak ale vrtulník je přesně nad náma, krouží tam nad náma dva vrtulníky, netuší, kde jsme se schovali a přátelé, hej, spás, což znamená, že jsme to úspěšně zvládli, ztratili jsme policisty. No a potenciální zisk je 5 milionů a my z toho teda dostaneme půlku, což je teda 2,5 milionů necelých, což teda upřímně nevím, s kým jsem se dělil, ale proč ne. Tak jo, tak přátelé, to nám teda vyšlo, já zkusím ještě poslední věc, která mě zajímá, jestli půjde s tím autem nebo vozidlem, já fakt nevím, jak to nazývat, a zkusím se teda dostat do Franklinovýho domu, protože jak víte, tak dostali jsme se do banky, bez problémů víceméně, tohle vozidlo je prostě hubený, tak já bych teď ještě zkusil se dostat k Franklinovi do domu, mělo by to jít asi ne úplně hlavníma dveřma, ty mi přijdou, že nejsou tak široký, abychom se tam vešli, ale Franklin má tu výhodu, že celý dům má otevřený a prosklený. Tím pádem k němu bychom se mohli zkusit dostat skrz terasu. Tak to skvěle pojďme vyzkoušet. Jinak škoda, že nemůžeme fakt jít rychleji. 123, říkám, není to pomalý, ale zase, že by to bylo úplně rychlý, to se říct nedá. Kdyby to nelítalo, tak si myslím, že to je hodně pomalý. Každopádně přátelé teda, nacházíme se přímo u Franklina doma, já se tam zkusím dostat takhle na tady tu terasu, na ten balkónek, tak dolů, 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 jeti, tak výborně, výborně, ok, jsme tady, tak a co takhle rovně, vejdu se tam s obtížema, ale přátelé, vejdu, mrkejte se na to, nekecej, my jsme se fakt dostali k Franklinovi domu, k tomu ještě ten first person, můžete si tady prakticky jezdit jak chcete, no tak to je skvělý. Tak přátelé, pokud jste se nikdy nedostali s autem nebo s motorkou k Franklinovi domu, což nevím, jestli jde, ale podle mě s motorkou by to nemělo být problém, po tady jsme na tom balkoně, který vidíte podél, tak s tím autem to zaručeně půjde. Tak, ale můžeme tady šmejdit jako v prostřenu, úplně v pohodě, vyjedeme sem, tak. Hele, tady těma dveřma upřímně si nevím, jako nejsem si jistý, že se dostaneme, pojďme to zkusit. Ale pokud moje teorie byla správná, tak by mělo být hrozně úzký a je tomu tak, mrkejte si, maximálně otevřu, ale že bych se tam teda dostal, to fakt nepůjde. Dobře, tak já zkusím ještě poslední věc a to bude teda se dostat sem, hele přátelé. Pojďme se zkusit dostat do jeho ložnice, tam to zaparkujeme a kašleme na to, tak přátel, hele. První část nám vyšla dobrý, first person nám asi pomůže, tak X-ko opět, abychom to mohli sjet, yes, yes, ale po schodech dolů, jsme tady, přátelé, mrkejte se na to, já se zkusím ještě dostat do ložnice, ale to bude pro mě stejný problém jako s těma hlavníma dveřma a já budu asi široký, že jo, no jasně, to nepůjde podle mě a ani z levitací to, že jo, nepůjde, podle mě, ne. Přátelé, bohužel, do tady těch dveří se už nedostaneme, ale výhoda je ta, že my se tady takhle otočíme, auto tady takhle zaparkujeme opatrně, tak necháme ho tady jako náš suvenýr a přátelé, to bude teda všechno z dnešního videa. Tak dámy a pánové, doufám, že vás dnešní video bavilo, mě to neskutečně bavilo, jak vidíte, s tímhle tím autem jsme se dostali přímo do Franklinova domu, můžete s tím samozřejmě zkoušet další hlouposti, pokud vás něco napadne, dejte mi to vědět do komentáře a já se těším u dalších videí. Zatím, starec!